Já vím, že to je točená, tak je to třeba. Čak. Jak řídítka? A jeho nový skok jménem Gardens a la Louže, nebo něco v tomhle smyslu, jakože Gardens, podnik, česílko. Takže, ready to fly? Super fly, super smooth. Gardens připraven, jazyk ven, zastrč jazyk, ať si neukousneš. Jedeme! Je tam! Je tam! Jaké máte pocity z tohohle skoku? Je to dobré, jenom se to musí naučit vychytat, kurva, potom. Já nevím. A představte si takhle ten skok, prostě takhle by to měl dělat každý, kdo by se pokoušel opakovat váš skok, takže takhle by to měl. Ano, tak bohužel, no. Nejsme na Velké Pardubické, ale potlesk, ano. Potlesk. Nesmaj, to na štír. Ale... Tak jako nic, no. Jako, že dva se kouknu, ne? Dáme ještě? Ne! No si to pekal, ne? To mělo dnes až stávat ty stromy, ale tam budu vyset, kurva. Jedeme? Napravo běž, napravo Gardens, tam ho nepouštěj doleva. Gardens, napravo otoč, napravo ober, nechoď doleva moc, spíš napravo. Pojď ještě jednou. Hej, tam nejdu, však se zabiju, hej. Já když tam spadneš, já tam skočím. Jo, Gardens se pokouší, že by ještě překonal start, možná eventuálně nějaký rekord karvinský, jestli to nevidět takhle z dálky Louže, docela velká už, poměrně, a Gardens se chystá na přeskok. Jdeme tomu asi 6-7 metrový, no, uvidíme, co to s tím udělá. Záchrannou vestu nechceš? Končíme?